Nezáleží na tom, kolikrát se vám něco nepovede. Nezáleží na tom, kolikrát jste na konci sil. Důležité je jít si za svým snem. Důležité je inspirovat se od lidí, kteří svých snů dosáhli. Lidí, kteří žijí vedle vás. Původ karate se datuje do doby před více než 1000 lety. V klášteře Shaolin učil Daruma své žáky vytrvalosti a fyzické síle. V jižních Čechách funguje sportovní karate již bez přerušení 40 let. Podobně jako převzal oddíl po Václavu Liškovi Jiří Faktor, dnes je hlavním trenérem oddílu, držitelem druhého místa na Golden League světové lize karate a akademickým vícemistrem Evropy bez rozdílu vah, prachatičák Miroslav Hýsek. Sam! Mirku, dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, od kdy se věnujete pro jižní Čechy ne tak typickému sportu karate? Tak vlastně už dělám karate od 4. třídy, kdy jsem se vlastně dostal do sportovní třídy, která byla zaměřena na karate. Tam jsem poznal i svoji manželku Dominiku a věnuju se vlastně karate až doteď. Místo hlavního trenéra oddílu jste si vybojoval, ale i tak trošku vyženil. Já vím, že zastoupení trenérské karatistů je tady strašně veliké a možná i díky vám je vlastně karate na jihu Čech na tak vysoké úrovni. Kdo všichni se zajímají teda o karate z vaší rodiny? Tak vlastně jako první jsem byl já, potom pan Faktor, což je vlastně můj tchán, potom moje sestra a moje manželka Dominika. Jaký máte pásy? Všichni máme, dá se říct, černý pásy, 3., 2. a 6. dany. Jste top klubem v České republice s největším počtem mistrovských titulů. Kolik času věnujete svým žákům a kolik času svému soukromí? Dá se říct, že víc věnuju svýho času svým žákům než soukromí. A dá se říct, že pokud chceme být na takovýhle vysoký úrovni, tak musíme trénovat opravdu každý den. Když se připravujeme na nějakou vrcholnou akci, trénujeme i dvakrát denně, takže toho času je opravdu hodně. Jen v budějovickém oddíle máte přes 200 členů, tím to ale nekončí, protože pod vás padají další satelitní oddíly, jako je Boršovský, Borovanský, Ševětínský, Bodňanský, to už je nějakých 350 členů. V jakých věkových kategoriích to máte zastoupené? Tak dá se říct, že to máme od úplně těch nejmenších, což je od 5-6 let až do nějakých 50 let. Ale většinou se to rozděluje na určitý skupiny úrovňový. První skupina je takzvaná sportovní přípravka, kde sportují děti od 3 do 5 let. Od 6 let máme nábor do nějakých 9-10 let. Pak máme základní oddíl, závodní oddíl dětí, závodní oddíl dospělých a základní oddíl dospělých. Vy jako hlavní trenér teda vedete ty závodníky, ty, kteří nás reprezentují, nás Čechy nebo Jihočechy? Dá se říct, že jo, že se hlavně věnuju vlastně těm dorosteneckým, juniorským a seniorským závodníkům, což je od 14 let výše. A jak jsme tady úspěšní? Dá se říct, že hodně teď, že se nám teď hodně daří. Vlastně 2 roky za sebou jsme získali medaili na mistrovství Evropy, což je super úspěch. A teď se chystáme na další seniorský šampionát a doufáme, že něco taky zacinká. Zároveň pracujete ještě jako trenér bojových umění na gymnáziu, sportovním gymnáziu v Českých Budějovicích. Neuvažujete o tom, že byste se jednou věnoval karate profesionálně? Tak určitě pro každého je to taková výzva, aby to, co ho baví, aby se tím živil, tak samozřejmě i pro mě. Snažíme se to tím směrem trošku směřovat, ale je to samozřejmě komplikovaný, protože ten sport není tak populární, ale vzhledem k tomu, že jsme se dostali na olympijské hry, tak věřím, že se to hodně zlepší. Tak velká základna karatistů v jedné rodině, to je určitě unikát a nejenom v Čechách, myslím si, že i ve světě. Řekněte mi, co ty vaše ženy, všechny jsou ozdobeny černými pásky, neměly by třeba někdy chuť si vzít ten stříbrný zlatý, obléci se do krajky a jít někam za kulturou, nejenom do tělocvičny? Tak samozřejmě i to umí, ale bohužel už je to takový, nebo bohužel, už je to takový styl životní. Takže de facto všichni se cítíme asi nejlíp v kimonu a to je právě to pěkný asi, co nás jakoby dělá takovýma trošku jinýma. No na to se zeptám ještě speciálně manželky, jestli to skutečně tak je. Vy celý týden trénujete, jste v tělocvičně, co potom víkendy? Víkendy jsou málo volný, tak 4 do roka. A dá se říct, že každý víkend jsme buď na soustředění nebo na turnaji. A cestujeme vlastně hodně po Evropě, takže opravdu toho času je málo. Když se jedná o víkend, tak je to většinou i prodloužený víkend, kdy se vracíte třeba i v pondělí ráno,
nebo odjíždíte i v pátek brzo ráno. Tak. A to jezdí rodina s vámi teda, když jste celý rok pryč? No, bohužel ne, protože s malou se to ještě nedá kombinovat, ale už se na to těšíme určitě, že už budeme moct trávit i společně nějaký víkendy, jak se říká, na tatami. A uvidíme, jak to bude fungovat, no. Vzhledem k tomu, že čekáme vlastně druhý mimčo, druhou holčičku, tak to bude zase takový pro nás taky trošku složitější, ale myslím si, že když to zvládli ostatní, tak to zvládneme taky. Bude to pokračující generace? Myslíte si, že taky bude dělat karate? Jako cítíte už nějaký pohyb? Opakuje se. Já sám za sebe doufám, že ne. Ale bohužel asi to tak dopadne, že se to jednou vyzkouší a teď už záleží jenom na Nikolce, jestli v tom bude chtít pokračovat nebo ne. Mirku, co děláte, když nesportujete? Máte ještě nějaké další koníčky? Koníčky další nemám, protože opravdu na to není čas a veškerý svůj volný čas, který mám, tak se teď snažím co nejvíc věnovat rodině, hlavně Nikolce a pomáhat holkám, aby to všechno jsme zvládali dohromady a bylo to všechno v pořádku. Kdysi v minulosti bylo karate v našich končinách sportem prakticky neznámým. Dnes je díky Mírovi Hýskovi, jeho rodině, jeho předchůdcům, jeho kolegům již tradiční disciplínou, ve které právě jeho Češi mimořádně vynikají. A to lze nesporně označit za veliký